Mrs. Lemon je strašně ráda, že tě vidí. Je připravená na tebe jako studenta už dost dlouho. Proto, dámy a pánové, půjdeme do školy za paní Citronovou, která bude docela prudit, nevím. Tohle je paní Lemonová a já se jdu vzdělávat do školy k této učitelce. Školu nemám rád, myslím si, že většina z vás to tak má, a začal zvonit zvonek. Tak děti, zazvonil zvonec a pohádky je konec. A paní Lemonová je tady, tyhle ty brejle, díky, že mě přivítala ve svojí třídě. A Devanové, nejhorší je to, že pokud Devanové vejdeme dnesku, tam máme zanechat 1500 lajků pro paní Citronovou, a jestli chcete s ní pokračování, a do komentářů napište slovo Citron, a jestli ho máte rádi. Že na tuhle hru máme jenom jeden pokus a může se to úplně zvrtnout, jak by to ani jeden z vás nečekal. 9×9 je 81, pokud si to pamatuju dobře. Brácho, je to dobře? Yes, dostal to 5 hvězdiček, za ty hvězdičky si potom můžu koupit nějaký bonusy, ale já nevím, kde si můžu koupit, mám na to čas nebo ne? Mám na to čas, protože 8 plus 12 je 20, 20, yes. Mám to dobrý, doufám, že to bude jenom matematika, která je pro mě zatím jednoduchá. 8×1 je 8. Kamo, zatím to střílím, ty vole, jak totální profesionál. 4×8, 8, 16, 32. Yes, tady to máš. Další příklad je 29 plus 27, to je docela u sebe. 49, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 56. Kamo, já jsem docela dobrý v té matematice. 11 minus 0 je pořád 11. Next. Zatím se nám to teda daří. 20 plus 3, dáváme, napišeme do komentářů, kolik je 20 plus 3. 28, 23, 30. Kolik si myslíte, že to je? Jo, kdo to z vás neví, tak... Za 5. 23. Oh, zazvonila vám na přestávku. Počkej, že mám být rychlejší? Však jsem rychlejší. 27 minus 28 je minus 1. Už se to začíná docela stupňovat. Jaký je další příklad? 30 minus 2 je 28. Good job. Sakra, já musím být fakt irritation, takže na strana zatím na první číslici, 9. Já se vždycky musím pohodlat, protože mám na to vždycky omezený čas a to je všechno pro tentokrát. Já se jdu podívat do obchodu, tady si můžu koupit nějaký item, mám 43 hvězdiček, takže za chvilku nám začíná další hodina. A já si můžu koupit kladivo, můžu si koupit, ty vole, že bych si koupil tahák? Tahák bych si možná mohl teoreticky koupit. Já si koupím tahák, protože nikdy nevíte, kdy ho budu potřebovat. Jeden tahák a to je píšťalka, nebo co to je? Jo, to můžu po ní střílet papírek. Já bych si nadkoupil to i tohle, jasný, koupím si tohle i tohle. Takže mám nákupku, dámy a pánové, a jdeme na další hodinu k paní Citronové. Děkuji, že jste mě přivítala zpátky a... Attention. Takže co... Kokos, co si děláte, prdel? Správná cesta. Počkej, to bylo nějaké rychlý, já jsem nestihl ani nic udělat, sakra. Další cesta. Která cesta? Cčko? Počkej, ty děláš, ty prdel, ty mi ani nenecháš. Já pro ní flusnu. Jak to mám kreslit? Hej, sakra, to je nějaký porouchaný, to nefunguje. Jo, já jsem dement. Ne, ona je. Další problém je ne, c, ne, ačko. Mám pravdu, ještě jsem to stihl. Další. To ne, cčko, bčko. Yes, mám pravdu, ty vole, ale je na straně ze 4%. Jaká další trasa, bečko? Ty krávo, jsem dobrý, dostávám ty hvězdičky. Geometrii, ne, kámo, já geometrii nesnášel ve škole. Co? Nevím. Ne, ona se začíná mi přijde proměňovat, ona se začíná proměňovat a kámo, já nevidím. Očkej, kolik tady trojlníků? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7! 7! Ne, jak to, že ne, však tam bylo 7! 1, 2, 3, 4. 4. No. Počkej, děláš si kozy. Kolik tady je trojúhelníků? 1, jasný. 2, 3, 3. Teďka 100% je 3. Počkej, ona mi řekla, že to bylo špatně. Kolik tady je trojúhelníků? 1, 2, 3. Good job. Yes, tohle bylo ono. Počkej, další. 1, 2, 3. You are right. Mám pravdu, ty vole, teďka to dávám docela v pohodě. Attention, ale jak si po ní vyflusnout tady z tohohle? Nemůžu. Počkej, ona chce další trasu. Cčko. Yes, brácho, mám to v krvi. Další trasa. Ne, Bčko. Bčko. Good job. Ještě dva poslední příklady.
Cčko, cčko, ty vole, já se tím to dávám. Já ji nemůžu nasrát, už tak je iritována z 8%. Ok, mám přestávku. Za chvilku se uvidíme, paní Lemonová. To si můžu koupit, já si můžu koupit artefakty a itemy, ale to stojí 250, to nechci. Co když si koupím tohle? Já si koupím ještě další radši tahák a můžeme jít back. Jaký tipy? Jo, jasný. Tak, jdeme na další hodinu, paní Lemonová už na to čeká, až mě vyzkouší z dalšího předmětu. Ops. Hej, co to tam dělá? No tak to je docela ale jako hardcore teďka, Bčko. Ačko ne, takže to bude Bčko! Ne, paní Lemonová. Paní Lemonová, ne, já tam nevidím. Cčko. No, jak to že ne? Proč najednou tak divně stichla? A ještě i ty oči začaly tak divně vykukovat. Ona zhasla. Promiňte, paní Lemonová, ale sakra, mám nějaký červený oči a spoutanou pusu, ty vole. Můžu pokračovat? Já bych radši pokračoval, já nechci, abyste mě tady jako killnula, abyste mě tady udělala jako zle. Rock, paper, scissors. Ok, zahráme si rock, paper, scissors. Dobře, já vám... Rock... Já vím, jak to jako... Já vím, jak to funguje, já znám rock, paper, scissors. Ty vole, tak teď to přijde. Jedna prohra ztratím ruce, druhá prohra ztratím oči, třetí prohra kopne mi do zadku. Absolutně to ne... Dámy a pánové, co byste si vybrali do komentářů? Rock, paper, scissors, kámen, nůžky, papír, co byste si vybrali? Pište rychle do komentářů, já si beru rock a nesmím prohrát. Your choice, rock. A ona vybrala co? Ona vybrala co? Řekni mi, že vybrala nůžky. Ona vybrala papír, ne. Ona mě porazila tím, že dala papír. Já ztrácím, já přišel o ruce! O ruku, dobře, rock, paper, scissors, co si vybral teďka, já nevím, já dám ještě jednu kámen, ona teďka musí na to prostě nůžky, ona dá nůžky, ču, dá nůžky. Ona podvádí celou dobu. Moje oči, já nevidím, sakra, na to jedno oko. Rock, paper, scissors. Dám teďka nůžky. Neříkej mi, že mě sejmeš, neříkej mi, že tohle bylo moje poslední kolo, vyhrál jsem nebo ne? Já nevím, jestli jsem vyhrál. Demanové, paní Lemonová mě zabila, protože jsem prohrál kámenušky papír. Já jsem prohrál všechny tři kola. Přišel se nejdříve o ruce, potom o oko a pak mě kopla do zadku.